se chci zeptat na region Ostrava. Deklarujete, že zlepšení celkové situace v tomto kraji je nebo bude jednou z vašich klíčových priorit. Jak se vůbec stavíte k problému uzavření dolu Paskov společností OKD? Měla by v této situaci udělat něco vláda? Jste pro pomoc státu, nebo je ten celý problém spíš záležitostí soukromé firmy? No, ten problém je složitý. Tam by bylo samozřejmě úplně nejlepší, kdyby si problém vyřešila sama soukromá firma. A případně, když ho soukromá firma není schopna řešit, tak je tady zákon o konkurzu a vyrovnání. A stát by měl samozřejmě pomoct, ale ne majitelům firmy, která bankrotuje a která podle všeho bankrotuje i díky jejich chybným rozhodnutím, ale pomoci těm horníkům, kteří tím budou postiženi, sehnat jim nějakou náhradní práci, získat tam investice nejlépe soukromé do té oblasti. A případně tedy, pokud bude aspoň minimální spolupráce s těmi majiteli, tak si dovedu představit odkup dolů Paskov za korunu, což by stále pro zbytkové OKD byl velmi výhodný obchod, protože stát by na sebe vzal starost o ty zaměstnance a mohl by po dohodě s Evropskou komisí dohodnout nějaké utlumování, které by nenutně muselo mít trvat jenom jeden rok, ale mohlo by třeba klidně trvat tři. Ale samozřejmě dlouhodobě provozovat jaksi ztrátový důl nejde.